Konečeva, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Master Chief Collection pro Xbox One a my se zaměřujeme momentálně na první díl z Halo série, což je Halo Combat Evolved. A tahle ta mise se jmenuje Guilty Spark a nalézáme se po té, co jsme byli v hnusném, přehnusném zimním levelu, tak jsme v přírodě hezky zase na čerstvém vzduchu, kde vidíme lítat grantíky. Jak vidíte, oslavy stále pokračují, ačkoliv mé skóre se stále nezapočítává. Všimněte si, jak chudě tato džungle vypadala před těma více jak 10 lety, protože tenkrát prostě ty počítače a hlavně konzole nebyly na takový super mega úrovni, jako jsou dneska. Tož si můžeme říkat, že je, což si můžeme říkat, že je naprosto neuvěřitelný, kam se za těch x let ty počítače dostaly. Za těch 13 let, ty byly. 13 let a... No ty brdě. Za dalších 13 let budeme hrát my v těch virtuálních realitách pravděpodobně, nebo něco na ten způsob. Uvidíme, kam to dospěje. Každopádně přepnu to zase zpátky do normálního vzhledu, který připomíná trošku i to 21. století, ve kterém se nacházíme, i když tahle hra samozřejmě vyšla taky už v 21. století. Sice těsně, ale vyšla. Nevím, jestli, ale to už jsem vám pravděpodobně říkal v nějakých z minulých sérií. Tahle hra měla původně vyjít pouze na Macintosh. Na počítače z Apple, z Mac OS X. Tenkrát nevím, jestli to bylo ještě OS X, ale nebylo to třeba ještě OS 9, ale pravděpodobně ne, už to byla pravděpodobně 10. No ale studio Bungie, který na téhle hře pracovalo do roku bůhví kolik, bohužel teď mi ty data trošku... Za prvý já se nikdy nebyl na data dobrý. Já když se učím data, tak se musím naučit jedno, který si snadno zapamatuju podle Zimmermanový týhletý a pomůcky, že prostě to musí být zapamatovatelné a podle toho potom se mi odvíjí zbytek příběhu, protože si ho vyskládám pomocí souvislostí. No, ale to je jedna. Zkrátka, studio Bungie opustilo sérii Halo, přišlo na sérii Destiny. Jestli to byl dobrý nebo špatný krok, k tomu já se vyjadřovat nebudu. Každopádně to, co předvedli z Destiny, jsem celkem rád, že nepředvedli z Halo. No, ale pojďme teda se posunout k jádru problému. Takže studio Bungie původně dělalo hry právě na počítače značky Apple. Jednu z jejich her je tuším nějaký Myst, nebo jak se to jmenuje. Upřímně nevím, nehrál jsem to, ačkoliv jsem velkým fanoušikem Bungie, tak po Myst, a i když je to všeobecně velmi ceněná hra, tak jsem se k tomu ještě nedostal. Z části proto, že jsem asi línej. No, zkrátka jednoduše, tahle hra vyšla pro Apple, ale Bungie bylo odkoupeno potom Microsoftem, což vedlo k tomu, že další díly Halo vyšly už, nebo jako další hry od studia Bungie, což bylo právě série Halo, vyšla nejdřív na Xbox, potom na stolní počítače a jelikož ta hra byla původně vyvíjená pro Mac, tak vyšla i na Mac. Takže naposledy jsem hrál Halo na Gimplu, jako na počítač a na Gimplu. Po přestávkách na mým noťasu jsme hráli s kámošem Halo a to si pamatuju, že jsem se prostě strašně dlouho taky dostával přes klasickou úroveň knihovna, která je podle mě to největší zlo v sérii Halo vůbec. Jo, ale to už jsem zase odbočil.
Další díl, co vyšel na PC, byla Halo 2. Ta vyšla samozřejmě na... To byl ten velký vtip. Já bych řekl, že to byl naprostý výsměch všem fanouškům Halo pro PCčko do tváře, protože jako to je ta... Za prvý to bylo hnusný, za druhý to nebylo v podstatě nic navíc. Byla to prostě jenom hloupá verze, která ještě vyšla jenom exkluzivně pro Windows Vista, což byl systém, který považuji dodnes za jeden z nejhorších vůbec. Po například takových miléních nebo Windowsech 2000. Windows 2000, to jako... To si řekněme, to se Windowsům tenkrát příliš nepovedlo. Ale čau chlape, já jsem ale tvůj kámoš. Ale... Dobře, no, tak já tě sejmu, no. Když jinak nedáš. Ale spojit zpět doplnil pistolku. Tady už vidíme první známky toho, že... Tu není něco v pořádku. Ty první známky toho, že nejsou něco v pořádku, je, že všude Syrite, který vytváří potopa. Taková ta hnusná špína. Bacha, tohle je sklo, jo. Kdyby náhodou, tak velmi, velmi rád padám skrz díly, které se vytvoří ve skle. To je jenom pro ty z vás, kteří jsou noví a neviděli mě hrát. Například minulou misi, kdy jsem do těch skleněných děl padal opravdu, opravdu velmi rád. Tak. Zapneme si tady mostík. Líbí se mi zvuk toho, jak ťape. Jelikož tady budeme potkávat už potopu, tak si přepnu na to, protože na potopu jsou prostě lidský zbraně absolutně nejlepší. Tak, tady najdeme kapitána, myslím, Kýse v dost špatném stavu. Nebo ještě nenajdeme? Ne, vlastně nenajdeme. Tam je ta potopa zavřená. Jasně. Ano, rád bych taky občas takhle zamířil Master Chiefe s touhle puškou, ale to nám ještě nebylo dovoleno. Tak. To je prostě takový frajer, ten Master Chief. A je prostě frajer. Vidíme ostatky toho. A teď se mi, tahle scéna se mi strašně líbí, protože on vytáhne čip z helmy obyčejného vojáka, myslím, a hodí si ho do přilby. Do SD slotu a uvidíme to, co se stalo z pohledu toho vojáka. A to mi přišlo tenkrát, jako když jsem to hrál poprvé, což je nějakých, já nevím, a už je taky strašně let zpátky, tak prostě mi to přišlo strašně hustý. Že takhle vidíme jako celý ten pohled na celou tu misi, jako jejich vylodění, potom jak se budou dostávat hlouběji do té struktury, což Master Chief samozřejmě bude přeskakovat za chvilku. Ale vidíme trošku jako do duší a do hlubin našich obyčejných vojáků. Což je boží, jako. To si řekněme na rovinu. Stejně tak i vidíme trochu do hlavy, nebo jsme viděli pár hlášek zase vtipných od Johnsona, seržanta, který je prostě borec. No. Když už jsme u těch vojáků a u těch obyčejných vojáků, tak na Star Wars Celebration v Anaheimu byl předvedený ještě jeden teaser, a to teaser na film, který vyjde příští rok na Vánoce, Star Wars Rogue One, což je film, který jsme doteď nic moc nevěděli a díky tomu teaseru a díky vlastně kolika informacím víme, jako, o co se bude dít. To vypadá jak vetřelec skoro, co? Takže zkrátka jednoduše celý příběh Rogue One se bude odehrávat okolo získání plánu první hvězdy smrti. A měli by tam být teda pouze vojáci, respektive, já nevím, možná tam budou nějaký jako speciální špioni a podobně, pravděpodobně bodhani nebo něco takového.
Zkrátka jednoduše, mělo by se to odehrávat celý a bez Jedi, takže velmi zajímavý. Ten teaser samotný byl takový super, že když jsem ho viděl, tak mi přišel mráz po zádech. Nevím, jestli ho někde na internetu najdete, ale já vám můžu zkráceně jako popsat. Zkrátka jednoduše, vidíme TIE Fighter, stíhačku Impéria, jak prolítává nad nějakým zalesněným měsícem. A do toho slyšíme hlas Obi-Wan Kenobiho, toho starého z epizody 4, jak říká ten svůj proslov, jakože tisíc generací chránili Jediové mír v galaxii, než přišly temné časy, než přišlo Impérium. A ve chvíli, když on řekne, jako než přišly temné časy, tak se zvedne trochu kamera a sleduje dál tu stíhačku. A stíhačku, ten TIE Fighter, než přišlo Impérium. A vidíme, jakmile řekne, než přišlo Infernium, tak se nám začne prostě na obzoru zobrazovat, nebo vidíme tam krásnou polokouli úplně nový hvězdy smrti. Do toho slyšíme řev do vysílaček a to je všechno. Potom se objevilo jenom Star Wars Rogue One. Tak a my teda jsme svědky prvního útoku potopy na člověka, který evidentně slouží jako velmi, velmi dobrý hostitel. Chudák kapitán Keys nedopadne taky příliš dobře, jak již víme. Tak. Jenkins to schytal. A z Jenkinsa se stala teda Killed in action. Wounded. Ty zkrátky byly wounded, incapacitated, prostě neschopný pohybu a poslední bylo killed in action, Kia. Jinak pro zajímavost, opět pro ty z vás, kteří mě nesledovali dříve, tak u Spartanů se nikdy nepoužívalo to, že byli zabiti. Spartana jste totiž nikdy nezabili. Vždycky byl pouze... vždycky byl pouze nezvěstný, čili missed in action. Bylo to z důvodu morálky, protože obyčejní vojáci, když věděli, že Spartan je prostě víc než jen obyčejný voják, že to je prostě nadčlověk a nemůže zemřít, tak samozřejmě na to reagovali mnohem lépe než na to, a kdyby se dozvěděli, že i Spartana můžou kovenanti nebo prostě jakýkoliv nepřítel zabít, byť to byla dejme tomu atomovka nebo výbuch atomovky nebo něco takového, tak prostě by to mohlo pro morálku mužstva znamenat strašnou katastrofu, strašlivou pohromu. A tak se psalo u všech Spartanů, že jsou prostě missed in action. Tak, ale víte, co je úplně nejlepší na potopu? Na potopu je úplně nejlepší brokovnice, kterou samozřejmě já dostanu do rukou až za chvilku. Tak. Čau chlapci. Double kill. Doufám, že už můžu jít tudy. Hodil by se checkpoint. Ono je strašnou výdrž. Naštěstí ta pistolka je tak OP, že si toho nikdo ani nevšimne. Ale dám, že teď je můj úkol jasný, že musím zdrhnout. Naštěstí tohle je další skvělá věc, která je na Halo, a to je, že když se dva perou, třetí se směje, takže vy můžete v podstatě projít tou misí strašně rychle. Díky tomu. Protože se prostě vyhnete všem šarvátkám, kterým prostě nemusíte absolvovat. Díky tomu ta hra strašně odsejpá. Když jste inteligentní, protože samozřejmě hloupý rohlíček, když byl mladý, tak se žádný z těch potyček s potopou nikdy nevyhnul. A tím pádem to dopadalo tak, že se tady zaseknu klidně na několik hodin.
Ono je potom taky důležitý mít přehled, do jakých dveří máte vlíz a podobně, takže na to si taky dávejte bacha. A já myslím, že mám jít právě tady nahoru. Tady mě čeká akorát kovíci. Ale lékárnička, náboj a tyhle ty věci. Ale brokovnice. Uděláme si menší oslavu. No, uděláme si oslavu, škoda. Ale nevadí. Vezmeme si brokovnici, protože když přijde potopa, tak na to je nejlepší vzít si brokovnici. Máme checkpoint. Čau, chlape. To je prostě ultimátní. Je fajn, že zatím se nezačali sbírat zbraně. Proč jdu dolů? Máme další checkpoint. Tu pistolku jsem si nechal kvůli tomu, z toho důvodu, že prostě je lepší. Aspoň teda podle mýho je lepší mít ti zbraní jak na kovenanty, tak na potopu, protože se tak nějak očekává, že v tomhle, v téhle misi budeme potkávat v obojí, takže je tak nějak lepší i mít obojí. Ten most je taková pastička na hlupáky. Au, někdo mě střílí brokovnicí. A to je dost drsná, když vás někdo trefí. Ale tohle vypadalo epicky, to se musí nechat. Ale overshield. Takže tady je asi dobrý vyzobávat. Ten overshield se určitě hodí už jen z toho prostého důvodu, že jsem tady zařval už jednou. Ale tady je neviditelnost, což je další super výhoda. Tak, a teď k nějakým dveřím, které jsou zelený. Jelene, jelene, oči máš zelené, ukaž mi svoje zelené dveře. A vidíte, v tomhle vám ta hra napomůže. Prostě nechcete bojovat s těmahle sajrajtama, nemusíte. Takže se můžete vyhnout velké části soubojů jen tím, že prostě budete se schovávat, nebudete zbytečně po něčem pálit, jako kdyby se vám za zadkem prášilo. Prostě si v klidu jdete. Já mám teď ke všemu ještě ten overshield, takže... Já jsem celkem v pohodě. Jen tak něco nerozhodí. Já jsem Lord Rohlíka. Jsem téměř nerozhoditelný. S overshieldem. Super, opět past na hlupáka, který se tentokrát chytil. Tak. A vaše nesmrtelnost pomocí těch šmejdů je dost otravná, víte o tom ale, že jo? Tak. Čau, chlapci. Jsem docela rád, že mám ten overshield, tohle by bylo dost nepříjemný. Setkání. A něco mi říká, že já jsem to akorát celý obešel. A něco mi to říká evidentně správně. Že jsem to akorát celý obešel. No jasně, já jsem přišel, no. To víte, že jsem to obešel. No jo, prosím tebe. Takže past na hlupáka, který se chytil. No. A já teď nevím, kudy mám jít. Hádám, že teda někudy spodem. No jo, vy jste takový vtipný malý potvůrky, co? Tak.
No ale odpověď teda musí být nahoře, protože tady jsem to teda prošel důkladně a něco nenašel. Že uvidíme, jestli najdeme nahoře teda nějaký jiný vchod, lomeno východ. Jak jsem se perfektně zaciklil. Tady žádný jiný vchod, lomeno východ nevidím. Takže vchod, lomeno východ bude muset být v jedněch z těch dveří. Tady jsem viděl stín velikého pána. Kdyby to bylo někde tady v bočních dveřích. Že by někde, jo jasně, tamhle jsou velký zelený blikající dveře, tady mám projít, šup a bude checkpoint nebo něco podobného. Úplně zbytečně. Jo, tohle je místo, ve kterém jsem nebyl, protože tady ještě není rozbitý sklo. Aby tak přesný, že nerozbijete sklo, to prostě nejde. On nemlať mě, já tě taky nemlátím. Tak, šup studii. Tak. Tady jsou další zelený, vyvrácený dveře. Takže jsou vyvrácený dovnitř. Velmi zajímavé. Jo, představte si fakticky, když jsem byl malý a procházel jsem to tady stylem, že jsem všechno vystřílel. Víte, kolikrát jsem tu umřel? Co mi dokážete představit? Tak, tady jen a pro forma jsme si udělali nějaký další zářez do statistiky. Svítí to červeně, ale dveře jsou otevřený, tak tam prostě vlezu. Já budu rebel. Kličkuju, kličkuju. Ohledám dveře zároveň. Když jsou na téhle straně, budou na druhý. Nebudou. Protože červená opravdu znamená nechoď sem. Tak. Alespoň myslím teda. Takže jdeme najít další dveře, které odsud povedou. A povedou tentokrát správně. Tamhle ty jsou taky červený. Já bych chtěl vyskákat nahoru. Asi přesně to se po mně chce, protože mi naběhnul checkpoint a tamhle máme zelený dveře. Wow! Vidíte, málem pode mnou prasklo sklo. Čus! Čus! To je ten most stabilní? Doufejme. Nevychytal. Ještě někdo? OK. Myslel jsem si to. Čus! Ne? Ne? Tak tu máš. Hele, tohle nás vytáhne nahoru. Naši kamarádi. Radši tam nechoďte. Nechoďte tam. Nechoďte tam. Přísahám Bůh, radši zůstaňte tady. Tak, lékárničky, náboje, ty se hodí, do brokovnice určitě. Padáme odsud, chlapci. Jdeme. Tak, džunglová písnička s Halo, jak jinak. Tak, a my se teď budeme probíjet, tuším, zase normálně Covenantem. A myslím, že jo. Ty potopa se ještě nedostali, jo, dostali se už, no, už se dostali na povrch šmejdi. Šmejdi už se dostali na povrch, což je není dobrý. Nejhorší je, že z mých přátel se velmi rychle mohou stát i nepřátelé tím, že prostě na ně pár těch potopáků naskáče a nebo spíš těch jako zárodků, co myslím, těch malých, těchhle těch. Tak, takhle to teda vypadalo předtím, no, dost chabá vegetace, co?
Na džungli. No přesně to je ono, jo. Oni tady začnou se skakovat ze shora, ze všech stran a... Z ničeho nic, z mých kámošů jsou nepřátelé. Takže tam mezi ně hodím granát. A, no. Kašlu na to, jedu prostě vpřed. No. Tady borci to přežili. Mají u mě bludišťáka, pokud to dokážu až do konce. Ale do téhle věže je náš cíl se dostat. Z toho důvodu, že by tam něco mělo být. Co tam bude? Chytnu moudří z vás už vědí, podle názvu mise Guilty Spark. Ti z vás, co tolik moudří a zběhlí ve světě Halo nejsou, tak tam bude Guilty Spark. A je tohle ta věž, nebo to ještě není ta věž? Je to ta věž. A? Byl jsem teleportován. Já vám říkal, že to je Free for Free Guilty Spark. A? Kdo to říkal? Já to říkal. Kdo to říkal? Já to říkal. Tak. Tak, ještě, že máš tu teleportační schopnost. Jít to pěšo. Kdybych dostal hysa, kdyby mi můj největší parťák, Chief, z ničeho nic zmizel. Tak další je obávaná knihovna. Jinak, pokud se nepletu, tak tyhle mise jsem ani jednou nezařval. Kilu, jo, zařval jsem jednou, kdy? Jo, vlastně jo, ten s tou brokovnicí mě sundal, jasný. No, já bych normálně... Já teď jsem docela na vážkách, protože máme natočenou půl hodinu. A ta knihovna se dá taky proběhnout celkem rychle, tak já to zkusím. Při nejhorším hod skončíme v půlce knihovny, protože tam jsou vlastně jenom tři patra. Tam jsou tři patra a oni jdou celkem rychle proběhnout, když jako nejste úplný idiot. No. Což jako já tam samozřejmě... Zařvu milionkrát, ale i když tam milionkrát zařvete, tak je to celkem v pohodě. Jinak všimněte si, že ta hudba, která je v rámci tenhle průchod opravdu v rámci misí s potopou je úplně hnusná. A já ji nesnáším. Takže opravdu se budeme zabývat jen tím nejnutnějším a to, co je pro nás hlavní, je teda cesta vpřed. Tak. Takže budeme sbírat různé krávovinky, overshieldy a tak dál. Granáty pokud možno. Ale body zase mi nabíhají. Wow, čau chlapi. Víte, co by se mi líbilo? Brokovnici. To bylo vážně fajn. Tak já už jsem bez životu, takže za chvilku zařvu. Tak. Já jsem někde vynechal dveře. Takže zařvu na 100%. Tohle jsou podle mě úplně ty nejhorší nepřátelé s Halo, protože se vybouchnou, tím jak vybouchnou vám sundají štít a pak jste v podstatě mrtví. Hned. OK, takže tudy jsem přišel. Tak, tady máme nějaký checkpoint. Doufám, že to je úplně na začátku, jak jinak. Tak při nejhorším hold bude občas zase prostřih, ale udělat potom minulým hodinovým díle další díl, který by měl ani ne půl hodinu, mi přišlo dost jako hloupý. Hele, ten má brokovnici. Tady mám hodin granát pod nohy. Tak, to je ten s tím. S to brokovnici by se mi hodil ten frajer, ale to už, hele, tady
Mám. Super. A nechám si i tohle, protože to je dobrý na ty malý hajzlíky. A jelikož nic jiného tady nebudeme potkávat, tak je to výhodný. Au. Au. To se zařvu, tentokrát tím, že spadnu do díry. Ale potopa mě nedostane. Ano, toto je prostě klasický průchod misí jménem knihovna. Milion smrtí, ale pak ten konečný rán má asi zhruba 10 minut. Jak můžete samozřejmě bojovat tady o každou tuhle tu, za kterou je checkpoint. Tak. Multikill. Tak. Dobré i sledovat tamhle Fredírka libovýho, který vám ukáže, teda, u jakých těch se máte zastavit a nebuď vtipnej, nebuď vtipnej. Kterýma dveřma máte teda projít? Zde se mi borec s brokovnicí, ale ne dozad. A rozhodně ne, když má takhle málo životu. Tak, slyším brokovnici a má málo životu, což není dobrý. Aha, já se tady musím bránit, no tak to jo. Tak to je jasný, že nedám. Tak, brokovnicí do bříška, hezky. Ach jo. Tady je zásadní získat tu brokovnici, no. Jakmile nezískáte brokovnici, tak je to v čistým kývlu. Ty, už mám minus 75 bodů z toho, jak umírám furt do kolečka. Tak teda zkusíme taktický postup. Protože ten se mi nezdá moc, že by byl lepší. Guilty Spark, kdyby ty si k něčemu byl a spíš mi pomohl, než se mi tady vysmíval, by to bylo taky super. Ale brokovnice, super. Tu máte, chytejte už, šmejdi. Tak těch multikillů tady bude asi dost, no. Pane, jo. Škoda, že nedostávám body za tohle, to by bylo ještě lepší. Tak. Teď by si mi hodil ten checkpoint, prosím. Kalhoty nosím. Děkuju. Au. A štít je v kýblu. A jak jiný v kýblu než úplně. Necháme si ho teda doplnit. Tady si doplníme náboje. Tak tady teda pokusíme tyhle otravy, otravní. Vezmeme brokovnici a nenecháme se překvapit tady chlapkem, co nás skočí. To jo. Tady nějaký to Kilimanjaro, nebo jak se to jmenuje. Chlapek má brokovnici, bacha na něj. To jsou dvě rány zblízka. Tohle neměl ruce.
Au. Cože? No, krásný. Hádám, že teda tuhle misi budeme muset v půlce zopakovat. Teda v půlce vypnout. Ale tamhle mi běží náboje, tak já se pro ně s dovolením dojdu. Wow. Ty náboje mi doslova proletěly kolem hlavy. Tak. Wow! Jasně, skoč do prostředka. Jasný. Pohodě. To se mě úplně jasně v plánu. Aha, já zapomínám, že už že nemám ty náboje zapnutý. Když to vezmu opačně dokola. Tamhle chlapec. Mě by zajímalo, jak se tohle to rodí. Jako z čeho? To je jako nějaký tlustěch je napadený potopou a tak se z něj stane tohle. Ale guilty spark, já doskočil dál. Tak, na to kašlu, mám brokovnici, skáču. Díky za náboje do brokovnice. Že je od něj milý, jak odešel. Co takhle otevřít tu zatracenou věc už, co? Děkuju. Tak, super. Tak, teď následují tyhle ty dlouhé chodby. OK. Šel jsem teď půlku cesty úplně blbě. Tak, krása. Wow. Tady se těším, až budu mít ten raketomet. Tak, za chvilku by měl být výtah. A tady je overshield, což je výborná věc. Tak, sice vás to stojí skok do díry, ale jak vidíte, nebylo to úplně to nejdražší, co jste v životě kdy udělali, takže vyplatí se. Wow, wow, wow. Tady to bouchá teda, pořádně. Tak, šup sem do toho. Na ten výtah. Tak, takhle to vypadalo před těma 10 lety. Achievement! Before and after. Co to znamená? Jo, seeing both. Já jsem se nekouknul, když jsem to hrál sám pro sebe. Jak vypadala tahle mise v tom? Co mi snad ani nechce vědět. Věřit. No jo, fakt, že ne? Jsem to ale ostra. Teď už jsem to ale viděl. Všecko. Tak. Dostali jsme se do první úrovně. Máme 40 minut. Takže jelikož chci trochu
pohnout s tím naším let's playem, abychom se už konečně dostali do na zlatý hřeb téhletý série, což je Halo 2 remasterovaná do naprosto nádherný a úžasný podoby. To tady je jenom lékárna. Takže to mě je k ničemu. Tak. Vypadá, že tady se budou zase otvírat nějaký dveře. No jasně, tady. Tyhle jsou celkem užiteční, kdyby byly k něčemu. Jenže oni nejsou vůbec k ničemu. Jsou tak strašně k ničemu, až to bolí. Wow, další rekord. Tak, super. Tohle vybojkující frajeři jsou celkem vtipný. Naštěstí nedělají rozdíl mezi váma a ostatníma, takže v celku v pohodě, ale kam jdeš, monitore? Velká modrá koule, takový mix mezi R2D2. Je mix mezi R2D2, C3PO a Mičudou. Takže řekněme Vilznem. Z trosečníka. Tak. To vypadalo skoro profesionálně. Ale vypadalo to docela lamát. Wow! Ale zapomněl, že některý borci tady mají raketomety. Jsem zapomněl jak na smrt. Haha, dobrý dvojsmysl, když jsi umřel. Nový rekord, super, všimněte si. Pěkný rekord. Checkpoint done. Už zase? Jo, ty spadek, začínáš mě štvát, řekněme to slušně. Furt na tebe musím čekat. Zatím všichni tyhle ty borci odešli. No, všichni sentinelové. Tamhle je tak akorát díra, aby se tam něco procpalo. Tamhle přicházejí ty spory sporovatý, hnusný. Ale chtěl si sebou vzít i... Ty třeba... Kudy? Kudy, OK. Sleduji tě, jsem v tvém modrém stínu. Och, cipni. Sakra, kudy? Jasně, já musím tam dolů vlastně. Tady jsem taky hodně častokrát umíral. Protože tady toho je prostě strašná spousta. Mám nějaký granát, granát mám. Chci se otáčet? Nechci. Naštěstí to vypadá, že tam jsou jenom ty malý svinuchy. Čau chlapci. Slyším borce s brokovnicí. Vidím borci s brokovnicí. Takže mi přispěl svou troškou do náboju. Opačně. Tak pojď. Tak. Zase raketomečík. To tady, nic. Občas se ohlídnout a střelit za sebe, to je zkrátka jednoduše nutnost. Stejně tak, jak je občas nutnost za sebe hodit granát. Tak, to bychom měli další úroveň, čeká nás už jenom jedna.
A tahle úroveň nám trvala ku podivu pouhých 5 minut. Tak, krása. Uhuhu. Tak. Poslední úroveň. A ta už půjde k tomu. Ta už jde k jádru věci, jak se tak říká. A tím pádem budeme moci ukončit vlastně dvě mise v rámci jednoho let's playe. Což je... Pane jo, to je dobrý výsledek. Tím pádem nám bude zbývat kolik? 2-3 mise dokonce Halo jedničky a... Pak už nic. Tady pozbírám si granáty, lékárničku naštěstí nepotřebuju zatím. Náboje do tohohle taky zrovna nepotřebuju, ale tak ty granáty se rozhodně hodějí. Mám dva plazmový a dva granáty. Ty frag granáty mám hodně rád. V boji s potopou, protože ty mají podle mě trošku větší dostřel. Já už jsem si říkal, jestli ten Jakuborec, jestli se mu nechce umřít, nebo... Pozad mě mlátí ty blbý spory. Už jsem si říkal, kde jste sentinelové. A, náboje do brokovnice, nádhera. Nádhera. Tak teď počkáme ještě aspoň na dvoje, troje dveře, než se otevřou určitě, protože Guilty Spark má fetiš na otvírání a zavírání dveří. Jak jsem říkal. Čus chlape. Tak. Výhoda těch borců je, že je můžete fakticky odpálit. Sice z nich pak vzniknou tyhle ty spory, ale to už jako nějak přežijete. Ale je taky dost velká šance, že se vám podaří... Tak, že se vám podaří prostě takový zábavný kousek a... Je zajímavý kousek a vy prostě sejmete nějaký další kamarády toho borce a nemusíte vůbec potom jako nějak řešit to jeho zabíjení. Always. Tak, šup. Aha, musím tamhle. Asi teda do těch dveří, hádám. Když jiný nejsou otevřený, tak by bylo celkem logický. Vyměte si, žádná lékárnička. Já buď umřu, nebo jsem v pohodě. Žádný mod mezi tím nemám asi. Hodím granát za sebe. Máte granát, chlapci. To by se mi další hodilo, ale nemám. To jsem moc chudej. Tak, projdu dveřma, které jsou tak akorát pro mě otevřený. Máme checkpoint, což je nádherný. A hádejte co? Opět. Jak jinak? Láskou, jak kdy přijdou. Kudy přijdou? Kudy jinudy než odevšať? Tak. Zase nějaký náboj zase, což je výborný.
Okolnice taky nevypadá, že by mi měla každou chvilku umřít, takže to je další bod plus. Tak. Ale brokovnicář, ten se hodí. Ten mi doplní moji milovanou. Teď bych si normálně podepsal, máme checkpoint, což znamená, že se nám otevřou dveře. Sentinelé začnou zase dělat svoji práci chvilku, místo toho, aby mi pomohli ty dveře udržet. Ale chápu. Borec je musel nejdřív zapnout. Tak, máme nový rekord? Myslím, že nemáme. Nemáme nový rekord v killech. Tak teď jsme se dočkali doslova bombardování ze strany potopy. Tak ale já už myslel, že tady už se dočkáme konce. A my ještě jedno patro musíme nahoru. Halo porušuje normálně svoje vlastní pravidla. Pravidlo 3 je pravidlo 3 a to se nedělá. Čtvrtý patro. Tools, guns and keys to super weapons. Jo, jasný, to je skvělý název tohle checkpointu. Tak. Překvapka, co? Tak. Vítejte tam, něco bouchne. Neboli nářadí, zbraně a klíčky ke zbraní, k super zbraní. Tak máme plno nabito. Ale chlapek což nemá. Ach jo, evidentně musím zase dolů. Z čeho jsem úplně nadšený, protože tyhle tunely jsou úplně to nejlepší, co může být. A někdy jsou plný tě tohohle Syrightu. Hnusnýho, teďka nás určitě někdo přepadne ze zhora zase. Protože sentinelové si řekli, dobře, dáme si pauzu. Dej si pauzu, dej si kytka. Teď jaký dveře se budou otvírat? Asi ty, u kterých stojíš, viď? Guilty Spark. Ale už je to ale intenzivnější, už ty dveře jsou čím dál blíž. Ale aspoň je tady lékárnička, když bude nejhůř. Otrava se samopalem. Oni jsou docela otravní, protože mi střílet na celkem velkou vzdálenost. Ku podivu, tahle mise je na počítači ještě mnohem horší než normálně na tom. Nevím, čím to je, ale na počítači jsem ji dělal fakticky nejdýl. Slovy toho, když jsem to hrál naposled na počítači, tak jsem říkal, že to bylo na gimplu o přestávkách, takže jsem tím zabil přestávky asi ze 2 dní, takže si dokážete představit, jaká to byla pruda. Chytejte. Parkour! Ajaj, mě dochází náboje do brokovnice. Není dobrý. Au. Oni utočí teď i z toho? To si robíte srandu. Protože to je strašně fair totiž, že jo? Postíte na mě ze všech stran. Světových i nesvětových. Tak jo, to bude hodně zajímavý, no. Vzhledem k tomu, že jsem na tom s nábojema 3 celkově teď, no, že nebudu si plácat granáty na blbosti. Ale budu si teda šetřit, no. Ale on má brokovnici. On má brokovnici, takže já se schovám semhle trošku, protože vím, že teda borci budou chodit ze všech stran. Kurník.
Mu se říká teda pořádný obklíčení. Ale myslím, že tohle už jsou poslední dveře, že pak už je konec. Alespoň doufám. Super, strhni si štít ještě předtím, než začne něco dělat. Jseš bez náboje do brokovnice, takže... A tamhle jsou tyhle ty. Kde jsou tyhle ty? Wow, dobrý katapult. Chytej, borče. Vem jich sebou co nejvíc. Tak se mi to líbí. Tam sebou co nejvíc svých... Či to byl granát? Kdo ho hodil? Hej, brně, už jsem to měl. Zabije mě blbý granát. A pravděpodobně, no, ten by mi jenom strhnul štíty, ale stejně. Ježíšku na křížku, to je... To jsem to ale... podělal. A... No tak pojďte. Trajer s tím samopalem je vážně velmi otravný, ale... No, víte, co bych teď nechtěl potkat? Borce s brokovnicí. A štěstí jsem potkal jenom chlapce, který má dobrou ruku. Vlastně vyplitvi si svoje vzácní granáty na blbosti, ty. Borče. Lehni! OK. OK, železní zásoby. Brokovnice. Tentokrát to byl chlápek z brokovnicí. Ale brokovnice. Aha, ale nemoje. Já tam mám ještě svýma náboje ještě. Utěk! Aha! Dobrý. Slyšeli jsme to. Ono ho to nezabilo? Ale skandál. Jenom mě mlátí dozad. Triple kill. Otravové na těch. Na římsách jsou otravní. Co takhle poslat zase na pomoc nějakého toho sentinela, co? He? Už bychom mohli být na konci, teda. 4726 bodů. To není dobrý. Asi teda, hádám. Tak. Ale začíná být otravně dlouhá chodba. Doufám, že celou tu dobu úplně špatně a dopadne to blbě. Nejdu blbě, to správně, haha. Super. Tak, hotovo. Zabělilo se nám pod očima, nebo před očima a celý to teda sjedeme zase všechny ty tři patra. Hele, tam je ten jeden z terminálu. Pokud si pamatujete, jaký to bylo patro a jaká to byla bedna, tak víte, kde ho najít. Já si to nepamatuju a tak ho nebudu ani hledat. Tak,
Sjeli jsme až dolů a kde se bereme tenhle ten tuhle tu cool super věcičku, která spouští Halo. Je to takový ten, říká se tomu klíč, takže je to vlastně klíč k nastartování téhletý zbraně. Tak, máme sice opět hodinový díl, ale zvládli jsme za něj dvě mise, který dvě asi řekl bych jedny z těch nejhorších misí. A nás teda čeká už jenom toho pár, jen už toho tolik nebude, budeme zachraňovat kapitána Kise a zdrhat z toho, co si pamatuju, z lodě. Takže uvidíme teda, co nás čeká. A je, další zimní mise, to bude zase sranda. Takže totální score 12187, takže super. No jo, takže příští měsíc se jmenuje To Betrayals, takže se do té doby mějte krásně, skladit vásně a u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Halo The Combat Evolved se uvidíme zase příští týden.